Vážení mrďováci, vás vítám a dalšího kvízu. První otázka zní, kdy jsem se narodil? Za A. 1. prosince, za B. 26. března, za C. 1. září. Správně B. 26. března. Druhá otázka zní, kdo loupal perníček? Za A. 3 draci, za B. 3 chuligáni, za C. Jeníček a Mařenka. Správně C. Jeníček a Mařenka. Třetí otázka zní, kdy jsou Vánoce? Za 1. listopadu, za B 24. prosince, za C 30. ledna. Správně B 24. prosince. Čtvrtá otázka zní, kde se nachází Paříž? Za A ve Francii, za B v Česku, za C v Chorvatsku. Správně A ve Francii. Pátá otázka zní, kde se nachází Petrov? Za A v Brně, za B v Chorvatsku, za C v Paříži. Správně A v Brně. Šestá otázka zní, kdy jsou dušičky? Za A 2. listopadu, za B 2. září, za C 13. prosince. Správně A 2. listopadu. Sedmá otázka zní, kdo sežral Karkulku? Za A 3 chuligáni, za B vlk, za C 3 draci. Správně B vlk. Osmá otázka zní, kde se nachází Koceánka? Za A v Praze, za B v Brně, za C v Chorvatsku. Správně B v Brně. Devátá otázka zní, kolik dní má týden? Za A 100, za B 200, za C 7. Správně C 7. Desátá otázka zní, kolik má hodina minut? Za A 100, za B 50, za C 60. Správně C 60. Pokud se vám dnešní kvíz líbil, dejte like. Pokud se vám dnešní kvíz nelíbil, dejte dislike. Samozřejmě, že mi můžete dát i odběr Kuba Banzit.